Zdravím a vítám vás u dnešního videa. Nejprve bych rád poděkoval těmto patronům na startovači. Pokud byste také chtěli takto podpořit kanál, podívejte se do popisku videa, kde naleznete potřebný odkaz. Umístění Imperiální palác, knihovna Sanctus, Sectio Borealis. Úroveň zabezpečení Maximus. Osoba zodpovědná za uložení a zpracování informací neznámá. Využít přístupový klíč Adeptus. Přenos zahájen. Zdravím vás u tohoto přenosu. Jak je jistě patrné z názvu, dnes se zaměříme na informace týkající se kdysi legie, dnes kapituly Salamanders. Již v dobách dávno minulých vedl jeden z legendárních synů, ještě legendárnějšího císaře, jediného a věčného pána lidstva. Ovšem, poslední dobou to začíná vypadat, že slovo věčný budeme muset vypustit. Ale pryč s takovýmito heretickými myšlenkami. Císař ochraňuje a vždy bude. Teď je ale na čase se podívat právě na salamandry. Války o sjednocení, prastarý konflikt vedený nově vzniklým impériem proti technobarbarským státům a mutantím hordám si vyžadoval, alespoň podle pána lidstva, něco víc než jen prosté vojáky. Proti takovým nepřátelům by sami nejspíše obstát úplně nedokázali. Umělá inteligence však nepřipadala v úvahu a čas se krátil. A tak se císař pokusil co nejrychleji nasadit do akce takzvané Thunder Warriors, armády geneticky upravených zabijáků, kteří do boje nesli první prototypy Power Armoru a Boltrů. Po letech bojů se konečně blížilo vítězství. Většina nepřátel ležela v prachu, poražená a zlomená. Císařovy ambice ale nekončily u sjednocení Země, respektive Terry, pod svou nadvládu. Jeho cílem byla galaktická dominance lidstva a nezávislost na Warpu. A k něčemu takovému potřeboval podstatně efektivnější zbraně, než měl do té doby k dispozici. Thunder Warriors, stávající hlavní sílu imperiální armády, nikdy nezamýšlel používat dlouhodobě. Měli mu jen zajistit vládu nad kolébkou lidstva a to se jim v podstatě podařilo. Už od jejich vzniku však plánoval, jak je nahradit. A to se nakonec povedlo, i když se cesta k tomuto cíli párkrát trochu zkomplikovala. Poprvé, když se Erda, matka primarchů, rozhodla, že bude lepší je rozházet po galaxii, aby nikdy nemuseli trpět tyranii svého otce, a podruhé, když se geniální generální genetička projektu Space Marines, Amar Astarte, pokusila zničit celou svou práci. Ani jedna z těchto událostí však císaře nezastavila a nakonec se mu podařilo vytvořit 20 legií Space Marines, jinak také známých jako Astartes. Prvopočátky existence legie s číslem 18 jsou mírně řečeno podivné. Z nějakého důvodu se totiž císař rozhodl je spolu s 6. a 20. legií zcela odloučit od ostatních právě vznikajících. Dalo by se říct, že jejich vznik před většinou lidí zcela utajil. Netušíme však, proč tak učinil. Pochopitelné je to u 20. legie, později známé jako Alpha Legion. Hlavním zaměřením tohoto uskupení se totiž stalo utajení, špionáž a podobně. Dávalo by tedy smysl, aby o nich vůbec nikdo po co nejdelší dobu nevěděl, což by jim teoreticky mohlo poskytnout značnou výhodu. O něco méně pochopitelné to je v případě 6. legie, později známé jako Space Wolves. Jak ale řekl v průběhu následujících let Lehman Russ, vlci měli fungovat v roli císařových vykonavatelů a, jak se zdá, také popravčích. Pro takovýto úkol je potřeba značné síly a loajality. Kdyby tuto věrnost někdo narušil, mohla by se legie takto blízká pánu lidstva obrátit proti němu v nejméně vhodný moment a nadělat extrémní škody. Možná právě proto nechtěl císař nic riskovat a utajil jejich existenci. U 18. však nemám opravdu nejmenší tušení. Nabízí se domněnka, že je to nějakým způsobem spojené s faktem, že primarcha Vulkan je perpetuálem, ale těžko říct. Utajení však nemělo trvat věčně. Skončilo v momentě, kdy protolegie dosáhla dostatečných počtů na to, aby se mohla pustit do bojových akcí, a první z nich se staly boje proti státnímu útvaru známému jako Etnarchie.
Na první pohled bychom si mohli říct barbar jako barbar, ale v tomto případě byla situace o něco složitější. Páni etnarchie disponovali množstvím extrémně mocných prastarých archeotechnologií, tedy zbraněmi a dalšími technozáležitostmi z věku technologií. K tomu nasazovali vlastní geneticky upravené válečníky, takzvané Urkasis, přibližně tak mocné jako Thunder Warriors. Těch padlo při pokusech dobít poslední sídlo etnarchie na 10 000 a do věčných lovišť je následoval přibližně 1 000 000 běžných vojáků. Technobarbaři se dále skrývali ve svých sídlech za ochrannými štíty a už si začínali myslet, že jsou před pánem lidstva v bezpečí, ale v tom se ošklivě zmýlili. Na scéně se totiž objevil nový protivník, odhodlaný a dobře vybavený. Finálnímu úderu na etnarchii, což byla shodou okolností také jedna z posledních větších bitev válek o sjednocení, shromáždil císař neskutečnou armádu. Nekonečné zástupy běžných vojáků, obrněné jednotky a dokonce i custodies, ale hlavními, řekněme, hvězdami večera, bylo 6 protolegií. U 5 z nich nejsou známa ani jména, ani čísla, ale s jistotou víme, že tou 6. byla právě číslo 18, tehdy známá jako Dragon Warriors. Dohromady čítala 20 000 mužů, a to už je poměrně slušné číslo. Zatímco zbytek armád zaměstnával nepřítele na povrchu, Dragon Warriors se měli vydat do podzemí, do takzvaných Tempest Galleries, kde by pak zničili generátory napájející ochranné štíty obklopující sídlo etnarchie. Mariňáci tedy dostali své rozkazy a vydali se je plnit. Cestu do hlubin pod pohořím Kavkaz přežilo přibližně 15 000 válečníků z původních 20. Už jen samotná cesta si tedy vyžádala značný počet obětí. To nejhorší však mělo teprve přijít. Když mariňáci opustili své stroje, setkali se s automatony, tedy mechanickými monstry všeho druhu, taktéž z věku technologií. Brzy zjistili, že tyto stroje se v podstatě nedají zničit ani boltrem, meltou nebo plazmou a že v podstatě jedinou cestou k vítězství je boj na blízko. Neboť jen tak se dal nepřítel připravit o končetiny vybavené všemi možnými druhy zbraní a následně zlikvidovat. Legionáři dělali, co mohli. Pohybovali se bleskovým tempem od jedné galerie ke druhé a likvidovali tunely, jimiž už prošli. V jednu chvíli se ale projevila výhoda robotických obránců síní z generátory. Zatímco stroje se neustále stavěly nové, mariňáci docházeli. Když zbývala už zhruba jen třetina z původního počtu, velitelé legie došli k závěru, že je třeba změnit taktiku. Sebrali všechny dostupné síly a vrhli se na ten nejlepší cíl v dosahu, hlavní energetický uzel celého zařízení. Legionáři se rozdělili na 2 skupiny. První jednotka na sebe nalákala co nejvíce nepřátel a uvolnila tak cestu druhé, která se vrhla přímo na rozvodný úzel. Nepočítalo se s tím, že by se z tohoto útoku vrátil někdo živý a členové druhé jednotky se tak vybrali losem, ať je to férové. A když nakonec přišel čas, vyrazili do útoku ne s boltry, do těch stejně už neměli munici, ale s improvizovanými zbraněmi na blízko. Cokoliv ostrého našli, to obrátili proti nepříteli. Následující boje byly nesmírně brutální a postup k cíli mučivě pomalý. Když už byl energetický úzel pomalu na dohled, nepřítel nasadil svou tajnou zbraň. Obrovský bojový automaton, prý dokonce větší než někteří imperiální titáni, zahradil legionářům cestu. Ti došli k závěru, že nakonec přeci jen svůj úkol asi splnit nedokážou, ale i tak se rozhodli nedat své životy nadarmo. Naštěstí se ve správnou chvíli objevili členové té první jednotky, kterým se podařilo zabavit jakousi tunelovací sféru, vozidlo sloužící ke tvorbě nových tunelů, jak ostatně název napovídá. Narazili s ní do onoho monstra a exploze, jež byla výsledkem tohoto setkání, zničila nejen hlavní energetický uzel, ale také umělou inteligenci, která řídila všechny stroje v Tempest Galleries. Několik dnů po začátku mise 18. legie si někteří velitelé na povrchu začínali zoufat a prohlašovali, že mariňáci selhali a úkol nesplnili. Císař však tvrdohlavě opakoval, že se není čeho bát a stačí počkat. A také měl pravdu. Energetické štíty chránící pevnost etnarchie selhaly
a teď už nestálo imperiálním vojákům v cestě nic. Vítězství bylo dosaženo, ale za strašlivou cenu. Z 20 000 mariňáků 18. legie se jich na povrch vrátilo s bídou 1000. Utrpěné ztráty na nějakou dobu znemožnily legii operovat jako samostatná armáda, a tak se Dragon Warriors objevovali po menších jednotkách na frontách různě po galaxii. Nejčastěji byli používáni proti nečekaným hrozbám, jako jsou například Space Hulks nebo pirátské nájezdy. Jen zřídka kdy tak válčila legie na bojišti, které by si sami vybrali, ale ani to jim nezabránilo ve sbírání jednoho vítězství za druhým. Primarcha Vulkan, z jehož genetického materiálu 18. legie pochází, se s císařem shledal poměrně brzy po začátku Velké křížové výpravy. Ale zpočátku se do shledání se svými syny moc nehrnul. Jak víme, v každé genetické linii Astartes se dříve nebo později ukázala nějaká vada, a často nejedna. V průběhu následujících tisíciletí například selže jeden z přidaných orgánů, například žláza produkující místo slin kyseliny, přesně jako u Imperial Fists, ale to přišlo až později. Zpočátku se jednalo spíše o problémy s charakterem a zvládáním emocí, dalo by se říct. 18. legie trpěla problémem, který na první pohled vůbec jako komplikace nevypadá. Dragon Warriors byli ochotní obětovat své životy. To zní dobře, že? Jenže tito Astartes to hnali do extrému. Obětovat se v nějaké důležité bitvě, to je zcela v pořádku. Ale zahazovat své životy v podstatě v jakémkoliv konfliktu, za jakýkoliv ideál a za jakékoliv množství nešťastných civilistů, to už je příliš. Když Vulkan zjistil, že jeho legie není schopna najít rovnováhu a obětovat své životy v jaksi rozumném množství, rozhodl se, že se něco musí změnit. Proto vyčkával na svém adoptivním světě Nocturn a sbíral sílu. Když se Vulkan konečně vrátil, v úvozovkách, ke své legii, stalo se tak ve dnech extrémní krize. 18. pod vedením tehdejšího lorda velitele Cassiana Vona se vydala odrazit invazi orků okupující světy sektoru Taras. Na neštěstí se však jednalo o jedinou část imperiálních sil schopnou odpovědět na volání o pomoc. A tak stálo 19 000 mariňáků na jedné straně proti víc jak milionu orků na straně druhé. Tento úder sice umožnil populaci tří planet uniknout do relativního bezpečí, ale opět za strašlivou cenu. Dragon Warriors trpěli v obklíčení, zásoby se tenčily, ale zdálo se, že nepřátel je stále stejně. Ve chvíli nejvyšší nouze však na bojiště dorazil Vulkan a co víc, nepřišel sám. Společně s Primarchou dorazili 3000 čerstvých legionářů z Nocturne a množství různé obrněné techniky. Pohled na dorazivší posily, avšak především na jejich otce, vlil zdeptaným a unaveným mariňákům potýkajícím se s orky již mnoho dní nový život dožil. Zelené kůže tato energie a hlavně zuřivost extrémně překvapila a netrvalo dlouho, než se bitva obrátila ve prospěch legie. Bitva skončila a přišel čas na shledávání. Válečníci původem z Terry se poprvé setkali s bratry z Nocturne. Hlavní hvězdou však, dalo by se říct, byl Primarcha. Jakmile před něj legionáři předstoupili, okamžitě poklekli, ale Vulkan je pobídl, aby se postavili. Prohlásil, že všichni jsou si rovni, a tak před ním nemusí klekat jako před nějakým tyranem, vyžadujícím si věrnost bičem. Místo toho před nimi poklekl on sám, aby tak náležitě uctil ty strašlivé oběti, jež přinesli, aby zachránili tolik životů. Pak vyhledal smrtelně zraněného velitele Vona a oficiálně požádal o předání velení nad legií, přičemž předložil Power Claw, tedy energetické spáry, jež až donedávna nosil orkský boss vedoucí invazi. Tyto události možná, ale opravdu jenom možná, nabízejí vysvětlení jednoho našeho dříve zmiňovaného problému. Tušíme, proč byla existence Alpha Legion i Space Wolves utajena. To dává přeci jen trochu smysl. A teď možná i Salamanders. Mimochodem, toto jméno se začalo používat po příchodu Vulkana. Ale zpět k těm všem tajnostem. Salamanders byli ochotní se obětovat zcela a úplně i za málo prostých lidí. Zjevně se jim cítili být jaksi blízko a měli k ním pozitivní vztah. Pokud by se někomu podařilo tyto city obrátit,
mohla by se z této legie stát strašná zbraň, určená k totální exterminaci lidstva. Ale to je jen taková drobná teorie. O tom, co se dělo dále v průběhu Velké křížové výpravy, tedy co se týče Salamanders, nám není známo mnoho. Někdo zřejmě nepovažoval tuto legii za dost důležitou na to, aby její vítězství pečlivě zaznamenával. Z toho důvodu nemohu ani já moc vypovědět. Nějaké útržky se ale přeci jen dochovaly a o těch si povíme právě teď. Podrobení planety Karatán, jak se kampaň nazývala, byla akce provedená dvěma legiemi, Salamandry a Night Lords. Velmi prapodivná kombinace, ale to mělo své důvody. Konrad Kurz, primarcha Night Lords, dělal svým bratrům velké starosti, řekněme tak. Pán osmé legie trpěl katastrofickými vizemi budoucnosti, což ji postupně svádělo do temnoty. Nechával své muže brutálně vraždit a rozsévat teror, s čímž ostatní primarchové, tedy aspoň část z nich, úplně nesouhlasili. A tak dali dohromady plán na rehabilitaci nočního běsa. Bratři si jej měli postupně jaksi v uvozovkách předávat a ze svého úhlu pohledu vysvětlit, co dělá špatně a jak by to mohl napravit. Hlavním iniciátorem této akce byl Horus a ten došel k závěru, že od Fulgrima poputuje Kurz k Vulkánovi, dle mého nejvíce lidskému z primarchů. Osobně si nejsem zcela jistý, co mohl takový Fulgrim nabídnout kromě toho, že by Konráda utopil v parfémech, pudru a následně unudil přednáškou o sochařství a poezii, ale budiš. Populace Karatánu žila v symbióze se skupinou Eldar a to se imperiálním činitelům moc nelíbilo. Co hůř, lidé se odmítali vzdát svých přátel se špičatýma ušima bez ohledu na to, co jim bylo slíbeno. Vulkan chtěl zahájit zcela standardní vojenské operace, jak to běžně Salamanders dělali, ale Kurz měl jiný plán. Aniž by bratra uvědomil, během krátké chvíle vyvraždil jedno z měst do posledního obyvatele a jejich zoufalé výkřiky nechal vysílat po celé planetě. Místní tato ukázka teroru okamžitě zlomila a Karatán byl podroben v rekordním čase. O tom, že Vulkanovi se to ani v nejmenším nelíbilo, jsme si už řekli v přenosu věnovaném specificky jemu, takže pokud vás tyto události zajímají a zmiňovaný přenos jste neviděli, vřele doporučuji. Dalším konfliktem, jímž si Salamanders prošli, bylo obsazení planety 1-5-44. Zde se vydali do akce po boku Iron Hands a Death Guard. Tedy ne tak docela po boku, jelikož každá z legií bojovala na jiné části planety, ale chápeme se. Jelikož tato bitva se již objevila v přenosech o Iron Hands a jejich primarchovi, nebudu to příliš protahovat a zaměříme se opravdu jen na to, co dělali Salamanders, neboť i to bylo velmi zajímavé. Legie se setkala s kmenem zcela běžných lidí, kteří však opět žili v souladu s populací eldarských exoditů, tedy takových trochu primitivnějších příbuzných Eldar z Craftworldu. Tito Xenos místním lidem pomáhali a chránili je před nájezdy Drukari, temných Eldar, a vší možné pirátské havěti. Stejně jako na Karatanu, lidé neměli nejmenší chuť se vzdát obrany svých přátel a imperiální nadvládu přijmout kategoricky odmítali. A tak, na neštěstí, došlo na boj. Legii se přes značné ztráty nakonec podařilo zvítězit a obyčejně by planetu poté opustili, jenže tentokrát se stalo něco zvláštního. Vulkanovi se zjevil sám císař, ovšem maskovaný za člena řádu Remembrancerů, a postupně mu pomohl dojít k závěru, že lidé zde žijící opravdu nikdy nadvládu nějakého vzdáleného impéria nepřijmou a rozhodně nevymění své spojence a ochránce za cizí dobyvatele. Primarcha došel k závěru, že bude nejlepší, když se taková nenapravitelná kultura zcela ztratí v propadlišti dějin a nařídil planetu vypálit. A vzhledem k tomu, že Salamanders měli oheň ve značné oblibě, je asi poměrně jasné, že svět zelených plání, lesů a džunglí se brzy změnil na doutnající spáleniště. Tyto události nevykreslují legii v nějak pozitivním světle, toho jsem si moc dobře vědom, ale je potřeba chápat, v jaké situaci se tehdy Imperium nacházelo. Z věku technologií si lidstvo odneslo nedůvěru vůči Xenos, neboť v mnoha případech se takovýto spojenci odlití odvrátili a když přišly hrůzy věku svárů, z přátel se stali najednou nepřátelé. Nebylo to tak pokaždé,
To opravdu ne. Ale císař došel k závěru, že pro jistotu se nebude spolčovat s žádným cizím druhem. Ne úplně ideální smýšlení, ale na neštěstí se tak stalo. Díky snahám nespočtu mužů a žen se situace druhu Homo sapiens během dvou krátkých století výrazně změnila. Z rozdrobeného lidstva se tak stala obrovská masa, kontrolující většinu galaxie a pomalu vstupující do svého zlatého věku. Jenže, jak se říkávalo, není všechno zlato, co se třpití. Hluboko v srdci navenek zdravého a dobře fungujícího impéria se jako rakovina rozlézala odporná zrada. Horus Lupercal, vojevůdce a nejmocnější z primarchů, podlehl díky snahám Lorgara a jeho kaplana Ereba, svodu ničivých mocností chaosu a stal se tak loutkou temných božstev, jejichž cílem byla likvidace císaře samotného a pravděpodobně i lidstva. Když Horus po letech příprav konečně veřejně povstal proti tyranii pána lidstva, jak odůvodnil tento odporný akt, Rogel Dorn, ochránce Terry, se ujal velení imperiálních sil a na rozkaz císaře vyslal 7 legií, které měly Lupercala zlikvidovat. Jednou z těchto 7 legií byly právě i Salamanders, tvořící společně s Raven Guard a Iron Hands první vlnu útoku na vojevůdcovi opevněné pozice na planetě Istvan 5. Netušili ovšem, že druhá vlna, když se měla do boje zapojit o něco později a podpořit útočníky, se již také zaprodala nepříteli. Po přistání a prvotních bojích došli velitelé loyalistických legií k závěru, že bez ohledu na sílu a dovednosti je potřeba se stáhnout, přeskupit a spojit se s nově příchozími posílami druhé vlny. Tedy Ferus Manus si to úplně nemyslel, zvláště když spatřil Fulgrima, ale Korax a Vulkan ano. Začali se tedy pomalu stahovat zpět k přistávací zóně, kterou mezitím opevňovali Iron Warriors, Wardbearers, Nightlords a Alpha Legion. Když už se Raven Guard a Salamanders dostali na dohled k domnělým přátelům, pokusili se s nimi navázat spojení na všech možných voxových frekvencích, ale jedinou odpovědí jim bylo zlověstné ticho. Legionáři si postupně začínali uvědomovat, že něco musí být špatně. Proč se nikdo neozývá? Mnoho mariňáků nutně potřebovalo ošetřit, zbytek doplnit munici a opravit zbroje, jenže ničeho takového se jim dostat nemělo a místo toho si pro ně přišla smrt. Další 4 legie ukázaly své pravé barvy a zahájily palbu na nyní obklíčené Salamanders, Raven Guard a zbytky Iron Hands. Toho osudného dne padlo na černých píscích Istvánu 5 několik desítek tisíc mužů zrazených a zmasakrovaných. S nimi zemřel i primarcha Ferus Manus a Vulkan zmizel. Kapitán Artilus Numeon, vysoce postavený důstojník Salamanders, schromáždil co nejvíce přeživších mohl, ale byl to žalostný pohled. V následujících letech Horova povstání nemohla ani jedna z těchto 3 legií, tedy Raven Guard, Salamanders a Iron Hands, plnit úkoly, pro které je císař zamýšlel. Nejlépe na tom byla Raven Guard, běžně zvyklá na operace za nepřátelskými liniemi v menších jednotkách. Gerilová válka pro ně tedy nepředstavovala velký problém. Co víc, Korax horory Istvánu 5 přežil. Iron Hands trpěli a jejich mysl začala zaslepovat touha po pomstě, zatímco Salamanders se pokoušeli zvládnout situaci s klidem a rozvahou. Ze všech 3 legií jich přežilo asi nejméně. A jelikož i během velké křížové výpravy některé zdroje označovaly za nejmenší z 20, tedy 18 formací Astartes, dokonce snad i menší než Emperor's Children a Thousand Sons, byly ztráty značně viditelné. Pohřešovaný Vulkan, mnohými považovaný za mrtvého, se ve skutečnosti nacházel na palubě vlajkové lodi Nightlords, kde se Konrad Kurt bavil tím, že jej mučil a zabíjal kolem dokola. Netrvalo, jej však zlikvidovat nedokázal, což ho přivádělo k šílenství. Nic nového, to víme. Jednoho dne se ale Vulkanovi podařilo uprchnout, jelikož noční běs mu dal k dispozici jeho mocné válečné kladivo, které nebylo jen kladivem, ale i teleportačním zařízením. A hlavně kladivem. Takto se pán draků dostal na Mekreg, domovský svět Ultramarines, kde se v tu dobu formovala provizorní říše Imperium Secundus, již pak společně vládli Sanguinius, Robute Gilliman a Lion L. Johnson. On se tedy Vulkan nedostal úplně na Mekreg,
ale do horních vrstev atmosféry, odkud se vlivem gravitace zkrátka musel vydat dole na Zem. Následně se toho stalo mnoho, což ale s legií přímo nesouvisí. Salamanders přicházejí opět na scénu v momentě, kdy je nalezeno Vulcanovo tělo s fulguritem zabodnutým v hrudi. Kapitán Artelus Numeon se rozhodl shromáždit přítomné bratry a odvést svého pána domů na Nocturne, kde jej mohli pohřbít se všemi poctami a začít se nějak vyrovnávat s faktem, že je otec po smrti. Gilliman jim nebránil. Také pocitoval žal nad ztrátou dalšího bratra a nechtěl, aby se Salamanders cítili ještě hůř. Po cestě na Nocturne skrze varpovou bouři Ruinstorm na palubě lodi Charybdis se však za loď 18. legie zavěsil křižník Death Guard a nevypadalo to, že by se hodlali své kořisti jen tak vzdát. Na tomto plavidle se nacházel nemalý kontingent válečníků pod vedením kapitána Maliga Laistigona, jenž se spojil s temným apoštolem Quorem Galekem. Jednalo se o uskupení vyhnanců, kteří se zprotivili Mortarionovi, pánu 14. legie, a tím, že se chystali dorazit zbytky Salamanders, se mu chtěli opět jaksi vetřít do přízně. Když Charybdis konečně opustila Warp nedaleko svého cíle, započala bitva mezi dvěma plavidly. Laistigonovi muži se pak okamžitě pokusili o nalodění, což se jim sice podařilo, ale svého cíle nedosáhli. Numeon totiž před vstupem do hmotného vesmíru nechal naložit všechno důležité vybavení a především tedy rakev s vulkanovým tělem na výsadkové Thunderhawky. Zatímco mariňáci vyrazili skryti před senzory protivníka na Nocturne, posádka složená z dobrovolníků zůstala na lodi a zahájila zadržovací akci. Laistigon na zjištění, že byl takto obelstěn, rozzuřilo a nařídil útok na Nocturne samotnou, ale tam už čekali opevnění Salamanders. Death Guard nejprve zahájila věrové bombardování, ale to se díky jakési záhadné zbrani na povrchu zcela minulo účinkem. Následoval výsadek, jehož výsledkem byl strašný masakr a totální likvidace všech přítomných jednotek Death Guard. V průběhu dalších měsíců a let se setkáváme s různými skupinami ztracených legionářů a ve většině z nich se i nacházeli nějací z Vulcanových synů, ale jen v minimálních počtech. Na palubě Sisyfea, úderného křižníku Iron Hands, se nacházel například jeden jediný, apotekarius Atesh Tarsa. Pod velením Shatraka Meduzona, flena Iron Hands, se jich také nacházelo jen pár a stejně tak i jinde. To podporuje teorii o tom, že Salamanders byli opravdu tou asi nejmenší legií, která navíc utrpěla téměř katastrofické ztráty na Istvánu 5. Zatímco Vulcan se vrátil zpět mezi živé, také díky oběti kapitána Numeona, a potají vyrazil na Terru skrz Webway v doprovodu pouze 3 válečníků, další skupina legionářů vyrazila zpět na Istvan, kde se jim podařilo nalézt bývalého velitele Cassiana Vona, nyní internovaného v Dreadnoughtu a vystupujícího pod jménem Cassian Dracos. Jenom taková poznámka, Vulcan se své legii neodhalil, tedy neprozradil, že žije. Vzhledem k tomu, že jeho úkol jakýsi vyžadoval naprosté a totální utajení. Pokud byste se o tom rádi dozvěděli víc, opět doporučuji přenos o Vulcanovi samotném. Pod vedením Cassiana Dracose, tohoto mocného a legendárního válečníka, se tato skupina vydala ničit zrádce kdekoliv to šlo a eventuálně se utkali s početným kontingentem Iron Warriors na planetě Mezoa. Sice se nakonec museli z bojiště stáhnout, ale nepřítele v tomto směru postupu dokázali zpomalit a napáchat značné ztráty. Jejich osud však prozatím zůstává nejistý a nikdo nemůže vědět, zdali někdy přijdeme na něco víc. Jednotky Salamander, chránící Nocturne, se po zbytek hereze pokoušeli s vypětím všech sil bránit svůj domovský svět, což se jim dařilo. A poté, jakmile hereze skončila, se vydali pronásledovat oddíly Emperor's Children do regionu známého jako Pale Stars, tedy Bledé hvězdy. Nedostupné místo, do něhož jen zřídka kdy dosvítí maják Astronomikan, ale to Vulcanovi syny nezastavilo před vykonáváním pomsty na zrádcích. Horovo povstání nakonec přeci jen skončilo vítězně pro císařovi věrné, i když, jak se to vezme, Imperium jako takové každopádně přežilo a s ním i mnoho primarchů a jejich legií. Faktem ale je, že Salamanders dostali, jak se kdysi říkávalo,
pořádně na frak. Z reorganizací, jejíž plán představil Robutej Gilliman, tehdy Lord Velitel Impéria, Vulkán souhlasil a jeho legie se tak přetransformovala na kapitulu o 7 rotách podle 7 hlavních měst Nocturn, přičemž každá z rot čítala jen něco málo přes 100 mužů, pokud vůbec. Je sice dost dobře možné, že Salamanders byli v průběhu hereze opravdu tou nejmenší legií, ale i kdyby ano, v průběhu povstání utrpěli asi největší ztráty ze všech formací Astartes. Zatímco ostatní legie dokázaly poskládat aspoň několik následnických kapitul, 18. nezvládla sestavit ani jednu. Navíc se říká, že tento stav se nikdy nezměnil, ale donedávna existovaly minimálně 2 kapituly, považované taktéž za potomky Vulkána. Jedná se o Storm Giants, neobvykle obrovité mariňáky v bílých zbrojích, a Black Dragons, trpící mutací žlázy starající se o tvorbu kostních tkání. Díky tomu se na jejich tělech objevují kostěné výrůstky, které si bratři brousí a potahují je adamantiem. V současnosti se díky prozatím poslednímu známému zakládání, Ultima, objevilo na galaktických bojištích několik dalších kapitul, u nichž je potvrzeno, že patří do genetické linie pána draků. Jedná se například o Dark Krakens, Iron Drakes nebo Dragon Spears. Teď se přesuneme z této obecnější historické roviny trochu blíže a prozkoumáme salamandry jako takové. Jak už jsem podotkl o něco dříve, výroba těchto hrdinných obránců Impéria byla velmi dobře utajena, podobně jako v případě Space Wolves a Legie Alpha. Jen císař a snad Lord Malkador tušili proč. Pokusil jsem se nabídnout jakési teorie, ale jestli je to pravda, se nejspíš nikdy nedozvíme. Podle Adepta Mechanica, respektive podle genetorů z Divisio Biologis, je genom salamandrů neobvykle čistý a stabilní, bez jakýchkoliv větších odchylek. Podobně jsou na tom Ultramarines, a tak většina z existujících kapitul v současnosti pochází z Gillimanovy pokrevní linie. Ale podle Mechanika by klidně mohly pocházet i z té Vulkánovy, kdyby se někdo rozhodl ji používat, ale nestalo se tak. Ono tedy pár odchylek přeci jen existuje, ale nejsou zas až tak důležité. Onyxově černá kůže a oči, jež žhnou rudě jako rozpálené uhlíky, jsou především reakcí na okolní prostředí, konkrétně na sopečný svět Nocturn. O něco podivnější je to, že Salamanders mají o něco pomalejší reflexy než většina ostatních mariňáků. Genetoři však nemají tušení, čím by to mohlo být způsobeno. Někdo tvrdí, že se jedná o genetickou chybu. Jiní, že původcem je trénink a při něm probíhající indoktrinace. Jedním z hlavních principů kapitulu je totiž odpor ke zbytečné impulzivnosti a zbrklosti. Zkrátka a dobře, nejlepší je brát vše s klidem a rozvahou. Dalším důvodem by teoreticky mohla být vyšší gravitace na domovském světě, ale jak říkám, prozatím nám pravý důvod není zcela znám. Jen tak mimochodem, onen na první pohled velmi děsivý vzhled mariňáků této kapituly ani v nejmenším nereflektuje osobnost, skrývající se pod tímto zdánlivě strašlivým zevnějškem. Pravdou ale je, že se to někdy hodí, neboť nejedna rebelie se v historii raději smířila s porážkou, než aby se musela postavit těmto, v úvozovkách, strašlivým ďáblům. Popravdě, po fyzické stránce na salamandrech existují ještě pár zajímavostí. Kromě extrémní odolnosti vůči vysokým teplotám a efektivní, tedy na mariňáky velmi efektivní regeneraci tkání, tu máme takzvaný Fireside. Pod tímto poetickým názvem se skrývá cosi prostého, avšak pro lidskou nebo i nadlidskou bytost značně neobvyklého. Salamanders totiž vidí teplotní emise vytvářené například lidským tělem, tedy disponují jakousi biologickou formou tepelného vidění. Před mnoha tisíci lety se navíc podařilo řemeslníkům Vulkanových synů vytvořit materiál vyzařující teplo přesně na této frekvenci, tedy na takové frekvenci, a prosím, omluvte mou neznalost správných termínů, ale přece jen hlavně vyprávím příběhy a nejsem magos boha ve stroji, což je stejně jenom výmysl. Zprostá hereze, nic jsem neřekl. Ale zpět k materiálu. Tento materiál emituje záření, které dokáží zachytit právě oči mariňáků. Od té doby se aplikuje jak na zbroje, tak například i na standardy rot nebo bojová vozidla.
Samozřejmě to neznamená, že by salamanders nenosili na svých zbrojích helmy, to opravdu ne. Pro lepší rozhled na bojištích a efektivnější přísun informací se stále spoléhají na technologie. Ale schopnost tepelného vidění bez techniky, to se opravdu hodí. Co se týče kultury, dovolím si říct, že válečníci z Nocturne se od naprosté většiny Astartes v jedné věci drasticky odlišují. Opírajíc se o učení Vulkana, Salamanders jsou vždy přesvědčením obránci slabých a snaží se co nejvíce soucítit s prostými lidmi. Mnoho jiných kapitul, například Staří dobří, Marines Malevolent, se o masy rodu Homo vůbec nezajímají a chladně až bezcitně vykonávají svou práci. Někdy dokonce obětují lidské životy, aby dosáhli cíle. A to se u salamandrů nestává. V drtivé většině případů. Díky tomuto přístupu si dokonce vysloužili i pohrdavé poznámky ze strany nejvyšších lordů Terry, kteří nemají tak pozitivní přístup k těm, jimž vládnou. Bez problémů se také spojují s jinými částmi imperiálních obranných sil a často jsou právě salamandr s těmi prvními, kdo se pokusí navázat diplomatické kontakty. Bez ohledu na to, že Salamanders dodržují zásady kodexu Astartes, v mnoha ohledech následují spíše doktríny takzvaného prometeanského kultu. Uznávám, že slovo kult může v našich myslích vyvolávat neúplně ideální obrazy, ale v tomto případě se opravdu nejedná o nic negativního. Tento soubor doktrín klade důraz na soběstačnost, sebeobětování a loajalitu. Tyto tři vlastnosti jsou nade vše důležité. Symboly kladiv, ohně a dalšího nářadí, nacházeného především v kovárnách, používá prometeanský kult velmi často, neboť sám Vulkán byl před shledáním s císařem kovář, což mu ostatně zůstalo. Vzhledem k oblíbenosti ohně, kladiv a podobně, se ve výzbroji kapituly objevují opravdu velmi často takové zbraně jako Thunderhammers, plamenomety či melty. Z toho si můžeme logicky vyvodit, že Salamanders se specializují spíše na boj zblízka, jelikož melty ani plamenomety zase až tak velký dostřel nemají. A kladivo, no to se sice třeba dá hodit, ale samo se zpátky jen tak nevrátí, že ano. Vzhledem k tomu, že v podstatě každý salamandr je ve své podstatě kovářem, mariňáci jsou zcela bez problémů schopni provádět na svých zbrojích a zbraních údržbu alespoň na základní úrovni, díky čemuž mají tech marines a řemeslníci více času na výrobu zajímavostí různého druhu. Z tohoto důvodu disponuje kapitula neobvykle vysokým množstvím specificky upravených a zdobených zbrojí, obleků typu Terminator a dokonce i dreadnoughtů. Takovou zajímavostí, co se týče techniky, je to, že neustále se měnící, ale v základě poměrně vysoká gravitace domovského světa Salamanders víceméně znemožňuje trénink na speedrech a motorkách. Proto se spíše spoléhají na těžce obrněné týmy, tedy spíše ozbrojené, týmy devastátorů a tedy těžce obrněné týmy terminátorů, které se dají v takovémto nejistém prostředí mnohem snáze používat. Synové Vulkána jsou vychováváni k tomu, aby nikdy za žádných okolností neopouštěli stanovené pozice a jsou tak schopni pokračovat v boji dlouhé měsíce bez ohledu na to, proti čemu stojí. Mariňák splní svůj rozkaz, i kdyby měla celá jeho četa padnout. Je samozřejmě politováníhodné, když bratr ve zbrani zemře, ale pro vyšší dobro je třeba vydat ze sebe vše. Před každou akcí se Salamanders zastavují u jakýchsi kněží, kteří jim vypalují na těle značky. Ty symbolizují jejich úctu ke kapitule a v průběhu let služby jich mariňáci nazbírají na těle nespočet. Avšak obličej se musí po dlouhou dobu vyhnout. Pouze veteráni, i nejzkušenější bojovníci kapituly, si mohou dovolit vypalovat značky na obličej tak, aby byly jasně vidět. U onoho prometeanského kultu ještě na okamžik zůstaneme, jelikož se vyznačuje pár zajímavými rituály, o nich si teď něco málo povíme. První z nich se nazývá The Burning Path, tedy hořící stezka, a nevztahuje se pouze na mariňáky. Jedinec, který se rozhodne stezkou jít, se vydá do popelem dušených, ohnivých pouští planety Nocturne. Většinou se jedná o staré nebo nějak nemocné, kteří takto chtějí ukončit svůj život. Stanou se jedním se svým světem a nebudou trápit zbytek rodiny tím,
že by se o něj nebo o ní museli starat. Čas od času se na takovou pouť vydají i mariňáci. Jejich cílem bývá očistit a uklidnit svou strápenou duši, nebo zemřít, snažit se o to. Dodnes víme o jednom jediném válečníku, jemuž se podařilo vrátit se z poutě. Jednalo se o apotekária Fugia ze třetí roty. Dalším je rituál internace a vzestupu. Je přirozené, že válečníci v bitvách umírají a každý z nich musí být nějak náležitě uctěn. V případě padlých kapitánů se jedná jako pohřební ceremonii, tak o slavnostní jmenování jeho nástupce. Rituál začíná tak, že tělo mrtvého je umístěno a připoutáno řetězy na masivní blok mramoru pokrytý vrstvou keramitu. Ten pak dva vybraní mariňáci, oblečení jako prostí kováři Nocturne, spustí do lávového jezera na řetězech pokrytých symboly výhně, plamenem, kovadlinou a kladivem. Jak se řetěz při kontaktu s lávou rozžhaví, tyto symboly se vypálí o něm dvěma mariňákům do dlaní. Je nesmírně důležité, aby drželi řetěz na správném místě, neboť špatně vypálené značky jsou symbolem hanby a zklamání, čehož se dá jen těžko zbavit. Jistě, po fyzické stránce by se mohly značky snadno odstranit, ale ta hanba, ta v žádném případě. Jakmile skončí tato první část, tedy rituál internace, je zahájen rituál vzestupu. Budoucí kapitán se svleče téměř do naha, až na bederní roušku, a na ramena a hruď je mu vypálen cejch kapitána. Slovo cejch může znít také jaksi negativně, stejně jako kult, ale v tomto případě tomu tak není. Poté se mariňák postaví na jakési pódium, kde na něj dýchne Nocturne samotná. A teď bez toho všeho poetického patosu slibuju. Jakmile se postaví, je obklopen s plamenným sloupem, v němž musí po několik vteřin vydržet. Pro salamandra žádný problém. Když plameny pohasnou, objeví se na scéně regent Prométea, který pronese tuto frázi. Vulkanův oheň bije v mé hrudi. Načež novopečený? Aha, doslova novopečený. Kapitán odpoví. A s ním pokořím každého císařova nepřítele. Takto je rituál ukončen a rota má opět kapitána. Další takovou menší aktivitou je stavba vlastní hranice. Ne pro spálení těla, rozumějme. Účelem tohoto drobného rituálu je strávení chvíle o samotě, příprava na boj a posvěcení zbroje těsně před tím, než se válečník vydá do akce. V případě smrti běžného legionáře nebo nižšího důstojníka se nepřistupuje k tak obsáhlé ceremonii jako u kapitána, ale i tak se jakýsi rituál provede. Astarte zvolí mezi kremací na místě nebo odvezením těla zpět na Nocturne a jeho spálením v Pireu, komoře pod horou Deathfire. V průběhu procesu spalování se může stát několik věcí. Bratři ve zbrani mohou své dlaně vložit do plamenů na znamení smutku. Nakonec všichni skončí v ohni dříve či později, společně, bok po boku. Někdy mohou bratři i zpívat písně či pronést pár slov k uctění památky padlého. Tak tedy, to je z dnešní návštěvy archivů vše. V příštím přenosu budeme s největší pravděpodobností pokračovat v rozmluvě o synech Vulkana, neboť to, co jsme si dnes pověděli, není zdaleka vše. Děkuji za sledování, ukončuji dnešní přenos. Císař ochraňuje.